Nezapomeň, že Bůh stvořil ženu až nakonec, jako vrchol tvoření, takže je dokonalá. Hlavně tady takhle nestůj a nečum na ní. Jdi do toho. Celý je to založený na hře. Terezo! Takže ji necháš klidně odejít, jo? Snad není pravda. Takže ty máš Soka. Já nevím, co je na tom tak skvělýho. Díky Sokovi ze sebe dostaneš to nejlepší. Co se tam teda stalo? Ale nic. Jeden magor proskočil obrazem a zůstala v něm metrová díra. On nám půjčí takovýhle mistrovský dílo a my si ho necháme ne propíchnout, nebo proříznout. Eventuálně polejt kyselinou, jako v nějaký slušný galerii. My si ho necháme rovnou proskočit! Jaký obraz? Co jsi to zase proved, ty magore? Nic. Tereza. David, bude boj. Pojď! Jestli je David po mně, tak se doma brzy objeví. Pokud vím, ty jsi z doma neobjevil 20 let. Yeah.